Musíme zahodit mobily, jinak nás zaměří, vole. Vlastně, Máro. Tak 3, 2, 1. Jo! Říkám, vole, kdybych zdrát nemusel, tak nezdrám. Vím, že musím, vole. Máro, ty vole, holka, stopa skaču. Suprová, vole, suprová. Jsem Mára, dáme to Heduš. A tohle? To je šakál. Ženská, dej nějaký automat na kulu, vole. Hodíš 2 5 a vypadne ti čurina. Musíš na ní pomalu. Máro, ty vole, policie ti normálně. Ty vole. Tak zahní někde. To je žubu, vole, kde mám asi zahnout. To mi chceš říct, že projel celou republiku skrz na skrz? Přes Prahu? Zastav. Tady náš malý má trochu bujnou fantazii, ale taky se rád dojme, že jo? Kde si tu Auginu štípnu? Tak ta nám už asi nic neukáže. Pomoc!